Zdravím vás lidi při sledování první epizody Strain Life Railway Simulatoru. A bude to simulace nejenom o řízení vlaku, ale taktéž řízení společnosti. A já tady si vytvářím právě profil, jméno, národnost, pak tady avatar a název společnosti můžeme nazvat třeba Wolf CEO, Wolf Company. Takže a pak se tady dá změnit farby, barvy a logo. Tak, tady si vytvoříme ještě, dáme barvy modro-bílou kombinaci. Vidíte, že jsou tady jiné kombinace. A pak logo. Třeba tohle. No a výběr stanic, z které začneme, lokace. Vidíte, tady jsou polské stanice, Poznan, Wrocław, Gliwice a pak české Ostrava, Brno, Praha, německé Berlín, Drážďany, Lipsko, Hamburg, Hanover, Bremen, Dortmund, Koloň, Frankfurt, Saarbrücken, Mannheim, Nürnberg, Münich, Aachen, Luxembursko, je tu Basel, Švýcarsko, Bern, Zürich, Luzern, Liechtenstein, Innsbruck z Rakouska, Salzburg, pak Amsterdam, Haag, z Belgické jsou tady Antwerpy, Brusel, Francie má tady Rem, Paříž, Lille, Calais, Londýn je tady a Saint-Quentin, Francouzsko a ještě Amiens, takže a Rouen, tak tohle jsou všechny lokace, chybí tady Itálie, Španělsko třeba. Takže asi tak. No a můžeme začít. Tak, přeskočil jsem tutoriál, absolvoval jsem zkoušku, jak ovládat vlak a snad to zvládnu. A tady je vlastně mapka a navolíme si stanici. Vidíte, že nacházíme v Brně. Brno hlavní nádraží. Pak jsou tady i jiné. Pak Ostrava, pardon. A dejme si Ostrava Coal Mine Uhlí. Pojedeme do Ostravy pro vagóny s uhlím. Takže si to označíme jen tak na ukázku, na zkoušku. A pak vidíte, že se tady dá převážet uhlí do Salzburgu, Innsbrucku, Brusel. Ještě si zvolíme počet vagónů. Dáme 4. Tak. Takže. Můžeme se vydat na cestu. Tak. Brno. Nádraží.
rychlost je OK, 49. Takže. Jedem, vy se kochejte krajinou, jak to tady je uděláno. Grafika není špatná. Že do Ostravy. Hlavní stanici ještě 10 000 metrů zbývá, takže máme co dělat. Tak. Teď mám výhybku vpravo, to je dobře. Takže odpočíme. Doprava. Můžeme ji zatroubit. Tak. Se dostaneme do plnu pump checku. Co takové naftové pole. Ale my jsme si vybrali, že budeme převážet uhlí, takže pojedeme do Ostravy. Dá se pak různě měnit, samozřejmě podle vašeho výběru. Co uznáte za vhodné, co budete převážet. Nemusíte samozřejmě převážet náklad, můžete i převážet lidi, to je už čistě na vás. Ale mně se líbí jakože vydělávat peníze právě z pravý nákladních vagónů, takže já bych šel touhle cestou. Zatím máme takovouhle starší lokomotivu, ale ono to bude chtít samozřejmě vydělat více peněz. A pak se tak bude moct rozvinout společnost vlastně. No. Můžete vidět, jak to je zpracované krajinka. Teď jedu kolem 70 rychlost. Dostali jsme se střihem trochu dále a ještě nám zbývá kolik 2000, jestli dobře vidím, metrů do cíle naší stanici. Tady můžete vidět, jak se je zpracovaná Ostrava. Pomalučku
sa blížime k cieli. Tak, jedeme. Ešte si tam dáme request. You're clear to arrive. We'll mark tracks for you. Skladiště. Pojedeme rovnou. Přímo za nosem. Rychlost je OK. Takže. Stál jsem nějakou pokutu. Nevím, za co to bylo. Možná za rychlost. No. Takže rovno, rovno. Ještě zbývá pár set metrů do cíle. Sice to bude Ostrava Main, jako Ostrava hlavné nádraží. Ale ještě budem pokračovat dál, protože vagony s uhlím se nacházejí až za hlavním nádražím v Ostravě. Tak, malinko jsem přidal rychlost. 50 tady, jsem dávat bacha. No, budete vidět Ostravsko hlavní stanici. A je to udělané. Máme osvíceno. Dostali jsme se pomalu do cíle a ještě předtím, než zajedeme pro vagóny s uhlím, tak vám chci tady vlastně ukázat. A je tady servisní stanice, ta se nachází v každém městě. Tam vám vlastně chci ukázat, že se dá koupit lokomotiva, ale teď jsem špatně vjel. Nevadí, objedem to. Tak sorry, zacouváme. Dáme zpátečku. A podíváme se ještě na ty lokomotivy, abyste viděli, jaké typy lokomotiv se tady dají koupit. Dá se tady vylepšovat motor a tak dále.
ale špatně jsem najel. Zapomněl jsem si přehodit výjibku doleva. Tak, tady to bude. Blížíme se k té servisní stanici. Station Zone. Nebo lidi. Takže jsou tady dvě možnosti. Je na vás, co si vyberete. Já jsem si vybral to cargo. No a pak je tady, ovládáte vlastně tu lokomotivu. Máte tady parametry. No a třeba tahle Salzgitter stojí 900 tisíc. A pak tady vidíte další Lechner Koch, ta už je dražší, Bison, ale to pak otevíráte v levelích. V prvním leveli máte ten Lechner a pak v šestém třeba tenhle Eagle, v osmém levelu Nevak, třeba tenhle, už v desátém je Salzgitter. A pak jsou tady rychlejší a rychlejší lokomotivy. Samozřejmě i dražší. Ale tak, to je na ukázku. Tady ještě můžete vylepšit motor. Upgradeovat to. No a tady si můžete dokoupit nějaké doplnky. Třeba láhev za 1 euro. Nebo čepici a pak otevíráte v dalších levelích různé předměty. Třeba i pizzu a co uznáte za vhodné. Takže tak, na ukázku, jak vypadá vlastně to servisní centrum, které se nachází v každé stanici. Ale my teď zacouváme, protože potřebujeme se dostat do toho místa, kde si vyzvedneme vagóny s uhlím. Takže vycouval jsem a teď pojedeme rovnou. No. Tak tohle je špatně. No, pardon. Asi jsem zapomněl, ale ne. Tam vidíte v dálce
vlastně tu ikonu vagonu, takže musím se dostat na tu kolej zpátky. Takže s touhem já se nic dělám. Musím si to prohodit doleva. Bude ta ikona s vagónem, tak tam si pak připojíme vagóny s uhlím. Konečně jsme dorazili do cíle, kde jsme chtěli. Takže zastavit. Tady vidíte tu ikonu coupling. A musím i ručnou zastavit, ručnou brzdu musím dát, jinak se nedá tam připojit vagón. Takže dorazili jsme do cíle, tak zabrzdit, stlačit ten coupling. No a tady vidíte, si můžeme přidat ty vagóny, které jsme si zvolili na začátku. Měli jsme tam, myslím, že 4. Tak. No a tady vidíte, že jsou připojeny 4 vagóny. Neboli nachystané, ale tady ještě není připojen v lokomotivě, takže nějaký problém. Tak se to povedlo dobře. Nachystané, ještě připojit tyhle, zkontrolovat, OK. 4 vagony s uhlím nachystané. No a pomalu to bude asi v 6. epizody úvodní, kde jsem vlastně vám chtěl ukázat, jak to v téhle hře funguje, pokud ještě to nehrajete. Takže budem pokračovat v té další epizodě, můžem si pak vybrat stanici. No samozřejmě, kde úvodní bude, jak jste viděli, jsou tady jenom určité stanice s uhlím, takže tam to budeme převážet. Já vám děkuji ještě jednou za slednutí, nezapomeňte odebírat kanál, pokud se vám content líbí, budu se vám snažit vám ho sem dávat co nejčastěji, je to jenom půjde. Zatím mějte se fajn, za každé like sdílení předem díky. No a bude to asi vše. Přeji hezký zbytek dne.